Policie České republiky připravila pro žáky základní školy v Českém Meziříčí cvičení, při kterém se zaměřili na nebezpečné situace, které můžou nastat. Do školy proto vnikl v přestrojení aktivní střelec, jehož úkolem bylo vystrašit a ohrozit nic netušící žáky. Ti byli následně policií řádně proškoleni. Součástí výuky byly praktické ukázky simulovaných napadení.